připravte si to na tu lopatu a když tak pojďte do podřepu, jestli byste mohli. No jasně, tak je to kamaráde. Můžem? Musíte být v tom podřepu celou dobu, protože vy když hodíte tu lopatu, tak najednou vyjedete, tak kdybyste měl, jo. Takže musíte jakoby s tou lopatou to hodit. Jo, dobrý. To by šlo. A to se nahoru prostě. A ty najedeš s tím pohledem, jak to se podívá nahoru, tak na světlo. Je dobré, to tak to chci. Byl zajímavý, jo, ale víš co, nám tam trčí z hlavy ten kostolíček, víš?